Takže čau, tady je Lukáš XXL a já jsem tady, já jsem na pouti, tady u výstaviště u Teska. Takže se podíváme, co tu máme za atrakce. Tady máme breakdance. Tady máme breakdance. Tamhle herna. Tamhle vidíte malý řetízák. A můžeme vidět i centrifugu. Tady máme tu centrifugu. Tady máme dětské houpačky. Tady máme zorbing, který se teprve napouští. Trampolíno, dětský kolotoč. A tady máme velký řetízák. Tady labutě. Tady máme malou horskou dráhu. A tady máme autodrom. Tamhle střelnice, můžete vidět. Tak to je. Takže to bude asi tak všechno. Tak zase někdy nazdar.